zapněte temnohmotové motory. Plný výkon. Teď už jsme za nepřátelskou linií. V lockdownové lodi budou nástrahy, tak bacha. Pozor na jeho kosti mlínky, zatemňovače mozku, chromozomální invertory, katatonický kal, černou díru, propadla a radiaci. Musíme být rychlí, využijeme moment překvapení. Násilí si budeme šetřit až nakonec, jo? Jasně, zabiju tě, ale tě nesnáším. Hnus. Už není živý. No, hledali jsme je, nejsou tu, jdeme. Cože? Hele, já bez tebe nikam nejdu. Není mi jasný. Co z toho budu mít? Co z toho budeš mít? Brzdí, můžem to v klidu probrat. Budeš z toho mít to, že tě nezabiju. Prostě šéfa vysvobodíme. I tu holku. Jasný? Jasně. Moc přesvědčivý. Ukázkový chlapáctví. Tak jo. Měli bychom tu něco poškodit. Ale rychle, protože temnohmotové motory se už chystají k odletu. No, paráda. Máme tak 10 minut. Tak to je ten zvuk? To se roztáčejí motory? To mi chceš říct, že tahle věc, že to odsud za 10 minut odletí? Jo. Za 10 minut? Už za 9, nebo za 7? Lidé, prohledejte celý. Varníme čas, pojďte. Najdem napájecí jádro. Jdeme. Tu těsnou loď zastavíme. Nebude snadný. Teso! Bezva. To bylo mazaný dát všem na vědomí, že tu jsme. Teď budem snadná kořist. Radši si pospěš, Crosshairsy, nebo odletíme do vesmíru. Tady je to malý žužu. Ahoj, mami. Kdo odpálil kotvy? Kdo je na mé lodi? Uprchl nám zajatec. Zúkvanej, mohvenej. Máme asi 6 minut. Najdeme ji. Počkat. Zpátky. Rychle, nebo nás tu najdou. Schováme se.